Ach, Švejku. Ach, Švejku, vždyť ty se ani nedivíš, že jsem se vrátil. A tvrdíš, že jsi mě pozoroval, když jsem přecházel Žižkovo náměstí, když jsem se plížil kolem Samsonovy kašny a zmizel v masných krámech. Prý jsi se doslechl, že jsem se chystal vyzradit nějaké tajemství. Zastavil jsem se prý v otevřené krajině, vyměřoval výšku temných hor, odhadoval průměr rybníků, v níž se zrcadlily mraky a zkoumal výtěžnost tmavě žluté řepy, nakupené v polích. Ze všeho nejspíš chápeš, že jsem nepřestal slídit právě v Budějovicích. Vždyť Budějovice jsou přece známy svým tajnůstkářstvím. Mám prý zašera zajít do chrámu svatého Mikuláše. V postranní kapli ve výklenku, v němž byly za 30leté války ukryty korunovační klenoty, uvidím jiskření a zář. Zajímá tě, proč jsem se potloukal právě kolem budějovických kasáren? To bylo, Švejku, jedině kvůli pamětní desce. Říkáš, že takových desek je v zemi plno, takových, co se pravidelně připevňují a zase sundávají, přetírají a zase obnovují, dávají do modrého rámu nebo za červený drát. Ale deska na budějovických kasárnách je velmi zvláštní deska. Má něco společného s tebou. Je to tak říkajíc reálně existující deska na paměť toho, kdo tě vynašel. A její fotografické zdokumentování se považuje za delikt proti reálně satirickému pořádku. Je snad nápis "Zde v roce 1915 sloužil Jaroslav Hašek", špatně ohlídané státní tajemství nebo provokativní několikanásobná bojová hlavice nějakého dezertéra či hanobitele nositelů všech těch přezexpon a řádů? Mezitím už mě považují za recidivistu. Vždyť jsem se už 2krát pokusil k té tabulce přiblížit, ale službu konající voják vyžadoval vysvětlení. Načež jsem byl odhalen jako údajný obrazoborec socialistických hrdinů. To jsem si nezasloužil. Nedostatek stranickosti se mi vyčítat nedá. Strpěl jsem, aby mi ve švábském exilu posměšně říkali Václav a aby mě mlátili. Na trhu v Tuttlingenu jsem tvrdošíně pojmenovával křen, kapustu, kukuřici a rajčata, názvy, která jsem znal ze své vlasti, ale kterým tam nerozuměli. Navzdory různým podezřením jsem se také nikdy nevzdal internacionalismu. V Paříži jsem při audienci vyjádřil solidaritu s Havlem a na naší plakátové tabuli jsem po léta neústupně bránil Dubčekovo místo. Pro mámu byly každé boty baťovky a každé auto byla škodovka, ein Škůda, říkala a nafukovala O jako dětský balónek. Děda se v zajetí v Taškentu přidal k rudým bolševikům, kteří pochovávali povstalce zastřelené a už napůl v rozkladu a setkal se prý s tvým tvůrcem právě ve Střední Asii. O pár let dřív, ještě než se vydal s dvouhlavou habsburskou orlicí na vycházku, aby rozprášil Rusy a Srby, koulel sudy s pivem ze skalního sklepa a točil budějovické pivo v hospodě svého otce. Ach jo, Švejku, kdyby se tak naše předkové byli radši uchlastali k smrti, než aby se k smrti uvítězili. Zaplatil jsem opravdu vysokou cenu, abych se mohl dnes s tebou setkat u kalicha. Musel jsem tě písemně zapřít a výslovně prohlásit, že jsem českou krajinu opustil dobrovolně. Jako by je člověk dokázal dobrovolně opustit.
v dobytčáku před Ústím a na lodi na Labi za Bad Schandau jsem jako 3letý hlasitě protestoval a křičel: Chci domů! Tehdy jsem začal koktat. Hlásky skákaly jedna přes druhou, svět se prostě pohyboval špatným směrem, českou písničku už jsem nenašel. Když jsem otevřel okno, musel jsem se chytit držadla. Tak silný vír mě uchopil a nutil vyletět, vyskočit. Pořídil jsem si tik, stále jsem se otáčel, až mi pohrozili, že mě pošlou do Ruhpoldingu k těžko vychovatelným dětem. Nikdy jsem tě nezradil, Švejku, nikdy jsem si ani pod pohrůžkami neodvykl obracet se a obracet taky vůbec všechno, i když dnes už neobracím chleba s máslem a medem. Obzvlášť bolestně se mě dotklo, že jsem na důkaz své bezúhonnosti musel předložit průkaz vysídlenců A. Od malička jsem měl vyslovený odpor ke všem národním sčítacím komisařům, který se zabývají zkoumáním pravé víry a čistoty krve. Abych se ubránil těm, kdo si všechno přisvojují a všechno zjednodušují, utíkal jsem odedávna do své neskrotné české krajiny, kam za mnou nemohl žádný z těch, co mě pronásledovali se špičatými hraničními kůly, černočervenými krajanskými prapory a bubny.